Pokud si troufáte, představte si, že vaše svobodná vůle a fantazie vám umožní představit si ty nejzávratnější metody, které by vaše tělo mohlo vydržet, abyste uzdravili lidské tělo. Tyto mimozemské technologie byly po desetiletí potlačovány prostřednictvím vojensko-průmyslového komplexu a politiky ve Washingtonu a abecedních vládních agentur. Představte si místo, kde se potýká fyzika s obrácenou technologií a inženýrstvím, kde se setkávají světelné síly s lidskou kontemplací, respektující zákony lidí, zvířat a životního prostředí Země. Tajný vesmírný informátor Jared Rand a editor knihy Ticho v bouři je jedním z posledních údajných tajných vesmírných zasvěcenců, kteří vystoupili. V rozhovoru hovoří o vysoce pokročilých mimozemských technologiích, jako jsou tachionové léčebné komory, portálová technologie, lůžka vzkříšení, replikátory a omlazovací pilulky. Není první ani poslední osobou, která o těchto tajných patentovaných technologiích mluví. Tyto život měnící vynálezy jsou doslova z jiného světa. Zahrnují nejen schopnost dorůst chybějících končetin a léčit nemoci, ale také omlazovat atomy a buňky v těle a zvrátit proces stárnutí. Tento počítačový program by vytvořil uzdravení v těle, obnovil by jej systémově prostřednictvím bezbolestného procesu atomizace, přičemž by neovlivnil paměť, moudrost, znalosti, vlastnosti a tak dále. Těžko si v hlavě představit koncept jako ze sci-fi, abyste mohli obnovit chybějící části těla. Vyškolení zdravotniční pracovníci by spravovali tato zařízení, protože tyto zázračné uzdravující lůžka identifikují DNA při skenování těla na nedokonalosti, potom používají plazmovou a tachionovou technologii s ovladatelným počítačem s umělou inteligencí k léčbě podle přání osoby. Hloubková péče o zdraví bude poskytovat holistický přístup podle vzoru naturopatie, ajurvédy, homeopatie a mnoha dalších. Praktiky těchto zařízení se nebudou používat v alopatických nemocnicích, ale na jiných určených klinikách. Když se patenty uvolní pro veřejnost, budou chráněny před chamtivostí a politickým zřízením, které pronikly do všech oblastí našeho životního stylu. Jedni z prvních lidí, kteří budou dostávat léčebná sezení, budou ti, kteří trpí nejbolestivějšími a nejtěžšími stavy. Rand zmiňuje několik technologií, které jistí mimozemšťané už desetiletí tajně sdílejí s vybranými skupinami na Zemi. Jared tvrdí, že jako člen výzkumného týmu všechny technologie otestoval a ověřil jejich účinnost. Tvrdí také, že existují dvě specifické pilulky, které omladí kohokoliv do 24 hodin. Existuje obrovské množství patentů a vynálezů k vyléčení každé známé nemoci, ale většina z nás si uvědomuje, proč tyto vynálezy nespatřily světlo světa. Pokud jde o otázky léčby životního prostředí, v tichosti existuje ohromující přístup, který čistí vodní cesty, oceány, půdu a rostliny a další,
kterým je 600 milionů let starý mikrob. Po správném zkvašení má schopnost vyčistit ropné skvrny a po vyčištění se sám vyčerpá a zanechá po sobě jen dusík a kyslík. Vojensko-průmyslový komplex, nadnárodní tajná organizace a politická elita střežili a plánovali proti nám vyzbrojit tajný vesmírný projekt, což bylo tajně známé jako brána k uzdravení lidské rasy a naší země. Fungovali nejméně posledních 7 desetiletí v podzemí. Skutečnost je taková, že elita, která se chce na těchto zdrojích nenasytně přiživit, potlačuje více než 5000 vynálezů a technologií, čímž připravuje celé lidstvo o to, co mu patří. Informátoři se hlásí, aby urychlili zpřístupnění těchto zpravodajských informací a informací veřejnosti. A je přislíbeno, že se staneme toho svědkem ještě za našeho života. Doktor Stephen Greer je jedním z nich. V zákulisí se vytváří situace, která změní ekonomickou a politickou situaci. Přesun moci z elity na pokorné lidi světa. Probudí se a přeorientuje ve prospěch těch, kteří budou vykonávat práci při obnově lidstva. Tehdy se budou vynálezy a patenty v rámci pomalého přechodu rozdělovat po celém světě. Každá země je bude nezávisle spravovat, osvobozená od elitního kartelu, který zneužíval životní výsady na zemi. Tyto patenty na vynálezy spadaly pod zákon o utajení vynálezů z roku 1951. Na konci fiskálního roku 2010 bylo 5135 vynálezů, na které se vztahovaly příkazy k utajení, uvedl americký patentový úřad Secrecy News. Je to nárůst o 1% oproti předchozímu roku a nejvyšší celkový počet za více než 10 let. Podle zákona o utajení vynálezů mohou být patentové přihlášky nových vynálezů předmětem příkazů k utajení, které omezují jejich zveřejnění, pokud se vládní orgány domnívají, že zveřejnění by poškodilo národní bezpečnost. Současný seznam technologických oblastí, které se používají ke kontrole patentových přihlášek z hlediska možných omezení podle zákona o utajování vynálezů, není veřejně přístupný. Byl odmítnut na základě zákona o svobodném přístupu k informacím. Většina uvedených technologických oblastí úzce souvisí s vojenskými aplikacemi. Některé z nich však mají širší záběr. V seznamu z roku 1971 se tak uvádí, že patenty na solární fotovoltaické generátory podléhaly přezkumu a možnému omezení, pokud byla účinnost fotovoltaiky vyšší než 20%. Podobně i systémy pro přeměnu energie podléhaly přezkumu a možnému omezení, pokud by nabízely účinnost přeměny nad 70 až 80%. Můžeme se oprávněně ptát, zda zveřejnění takových technologií mohlo být skutečně škodlivé pro národní bezpečnost, nebo zda by byl pravdě bližší opak. Dále se lze ptát, jaký srovnatelný technologický pokrok by mohl být předmětem omezení a nezveřejnění v současnosti. Žádné odpovědi se však nedostavují a systém utajování vynálezů přetrvává bez zřetelné vnější kontroly.
Tak a to je konec tohoto videa. Já vám děkuji za pozornost. Komu se video líbilo, tak díky za like a u dalších videí naslyšenou.